máš za sebou trénink parahokeje. Jaké si z toho odnášíš zážitky? Je to strašně náročné, čiže mám obrovský respekt před tým, čiže fakt mám to, je to obrovský zážitok pro mě. Bylo to hodně náročný. Respekt těm klukům a holkám, co to hrajou. A protože udržet se na tom je fakt těžké. Je to velký zážitek, tak nikdy jsem to neskoušel předtím a musím říct, že to je pěkně záživný, je to hodně náročný a obdivuju všechny parahokejisty. Co bylo to nejnáročnější? A tak my jsme nejezdili s pukem, protože jsme na tom byli poprvé a jak říkám, udržet se na těch nožích a nepřepadnout na stranu. Komu to šlo nejlépe? Určitě to šlo nejlépe Štybimu, tomu to vyšlo hned od začátku a kuke by na tom už někdy bol. Já si myslím, že ani zdaleka ne, že necítím půlku těla, jak mě teďkom bolí, ale tak nějak jsem si jako zkoušel se si zvykat, jo, někdy to šlo, ale díle jak 10 vteřin jsem určitě nevydržel.